Dobrý den, vítám vás u dalšího videa zaměřeného na robotickou stavebnici VEX GO. Jedná se o sadu dvou kufrů, ve kterých je 280 dílů, a dále bonusový kufr, který je dominantou třídní sady. V prvním kufru vidíme základní plastové dílky, včetně ozubených kol a dále. V druhém kufru pak jsou spojky, osičky a další ozubená kola, motor, jsou tam celkem tři, oko, senzor pro vidění, LED bumper, neboli tlačítkový či narážecí senzor a elektromagnet. Dále jsou zde zajímavé kleště, označují se jako pintuly pro rozebírání, řídící jednotka, mozek se 6 vstupy, 4 jsou černé, jeden je azurový pro oko a jeden je oranžový pro baterii. Teď jsme si představili, co je obsahem jednotlivých kufrů, respektive jedné sady, a pojďme se podívat, co s ní dál.